Taky a vítám se v dalších Robloxu tady s Vendou. Čau. A tady jste Zoe. Ne, dneska se ke mně tady vlezla. Dneska tady budeme hrát něco podobného, co už jsme jednou hráli. Tam jsme ale museli být vysoký a tlustý a tady budeme muset být vysoký, ale vlastně z našich postav, což je dost takový divný, když se nad tím člověk jako zamyslí. Za chvilku to uvidíme, protože chápu, že si to prostě neumíte představit, ale musíme získat tamhle ten pohár a tam akorát někdo skončil. Dobře, jsem poslední. Oh? Jo, nejvyšší skore. Jsem poslední, ale to nevadí, víte co, mě je to vlastně jedno, kde skončím. Já na to úplně koukal, že úplně, co mám dělat? A už jsme to hráli, chápeme se, tak doufám, že teď už mi to půjde líp. Navíc, ne, je tady málo lidí, ale tak ono to asi je pro málo lidí. Pro 6 lidí to je vlastně, to není až tak, to jde. Midzoví, budeš mi fandit, jo. Čumte, prostě takhle máte svoji týpku, nebo svýho hráče, svoji postavičku, musíte sebrat, ne že všechny, co je ta bedínka, musí mi sebrat? V bedínce máš taky jakoby nějaký od toho kámoše, který ho prostě získáš na to, no. No a co si budeme, hned jsem říkala na začátku, mega blbě se mi koukat takhle dolů, teďka vyslyšíte mamčí krápání, jo. Ježiš, ta Zoe tam. Zoe dejchá, jo, berte to, co mám s rezervou. Já tě dám asi dolů. A musíte tady uvzít úplně všechny. Já jsem se vysoko jak hovado, Olečko. Ne, a můžete se vracet i zpátky, což je cool. Hej, tam ta týpka nevzala ty lidi. Teda asi ji postavit. Tak bude mít malé skóre a pak bude dole. Já jsem první. Jsem třetí plus 100 koní. Teda 100 něčeho, 100 bodů jsem získala. Jsem třetí a dělám tam, nevím, nějaký freestyle. Freestyle? Já nevím, jak bych to nazvala. Sorry, tance neumím. Teda takhle moderní. Zoe, ukaž nám jazyček. No to je prdek. A jsem druhá. 150 jsem neměla. To bude tím, že Venda je vlastně první a řekla bych, že ti to přidalo víc než 100. Nevím, já je možný, že jsem byl třeba větší, já nevím. Sebrala jsem všechny, takže nemohl si být teoreticky větší, pokud se neměl obecně jich víc. Je to možný, nevím. Víš, já tě týrám, bej. Chceš dolů? No nekoukej tak na mě. To se hraje! Počkej, co? Počkej, já musím dát křiž. Dobrý, jdu. To je takový, jak Makina zase tam blbne s holkama, nebo se Zoe a pak zase bude poslední. Jo, nedávám pozor, prostě chápu. Ježiš, vy máte strašný náskok, nechceš zpomalit, nechceš zastavit, jako počkat na mě? Já? A zpomalit? To se zbláznila, ne? No jako bylo by to dobrý. Tak, Zoe, skákej. Ježiš, já se tady vracím, tady je dokonce i láva. Počkej, řekla jsi vážně, že Zoe skákej? Jo, Zoe skoč. No aby šla ze mě, víš, jako ona jako přichystaná, že půjde pryč a vlastně se jí nechce pryč. Jako takhle. Ale dobrý, zatím teda jako jsem dost vysoký, myslím si, že zase budu první, takže asi dobrý. Ne? Nejseš. Ne. Jak to, že jsem druhej? To co je sakra, ale doufám, že to skóre bude dobrý. Dobrý, jednu postavu jsem teda nechala. Plus 100, i když jste třetí, tak dostáváte plus 100, takže tím pádem i první dostal plus 100. Já jsem teď dostal plus 200 teda, nevím. Vlastně minul jsem byla asi taky třetí, sakra. A jsem druhá. Jednu postavu jsem minula, přiznávám. Minula jsem a byla jsem celkem pozadu, nebo takhle. Začala jsem pozadu, pomalu, chápeme se. Pozadu. Vlastně, budeme pozadu. Chceš pozadu, tak kde jen máš shift lock a můžeš jít. Počkej, já shift lock, ale nemám zaplay. Tak si ho už zapni, mám. Já už mám zaplay a já už jdu pozadu hezky. Ježíš, to je divný. Hej, ale běž takhle fakt celou dobu. Jo, jdu, jak to vidíš, ne? Ty vidíš i vlastně, jo, vidím. Já už vidím i tebe, no. To je divný tohleto. Ježíši. Já si myslím, že mě napadla dobrá kravinka. No to teda, ale jako reálně se ti přiznám, že možná vidím asi i víc. Je to pravda, protože nekoukáš přímo pod sebe. Ne, teďka no, jsem právě. Zastavila. Hej, já se ti přiznám, tentokrát teda jsem nezebral úplně kompletně všechny, ale tak to mi jako nějak extra nevadí. Teďka dva ne. No já taky právě no, ale nevadí mi to vůbec. Je, teď na konci toho bude hodně. Honem, seber to všechno, seber to. Budu první, jsem první a mám plus 500. A já jsem třetí, mám plus 100. Už zase třetí? Ne, nejsi třetí. A vždyť mě to napsalo, že jsem třetí. Tak já nevím. Já taky ne. To už je fakt divný. Teďka bychom mohli jít po straně. Ježišmarja, ty fakt tady máš takový metody, co to je?
Řekla bych, že může mít po čtyřech, ale to bohužel v Robloxu jako moc nejde, že jo? Po čtyřech. A to by bylo taky cool. Jdeme po straně, jdeme po pravý ruce, jo? Dobře, už jsem ready a už jdu. Taky jdu, taky jdu. Ježi, teďka... jsem malem vyskočila, nebo respektive moje postava vyskočila, já jsem malem vypadla z té dráhy, z té cesty. Cesty? Cesty. Vlastně, když se takhle jsme, cílem hry je získat co nejvíc svých friendů. A vlastně ano, sama sebe. Zároveň, jo pravda, ano, já jak tam je napsáno friend, tak chápeme se. A zároveň vlastně být první. Jako jo, no. Takže to je cílem hry, což je jako... Já jsem vysoký jak sviň. Dobrý, jsem tam! A byl jsi kolikátej? První. Zase. Já nejsem ani třetí. To je šílený maky. Víte co? Teďka se budu snažit být první. Aspoň... jednou. Zoe, vážně musíš tam něco hodit, že to dělá takovou ránu. Dá se takhle důl. Ježiši, no bože. Dobře, tak teďka jdem normálně. No maky. Teďka levou ruku vynecháme a jdeme rovně. Dobře. Takže, připravit jo, start a hned rovnou držím dvojitý vejk. To, že jsi tam rychlejš než já. Já nevím, já jsem rovnou prostě šel, já nevím. Já tak to je nefér. Sakra, jednoho člověka jsem nechala, teda svoji postavu jsem tam nechala. Prostě... Ty můžeš i skákat, jsem zjistil. Fakt. Jo, ty můžeš i skákat, takže se vlastně vyhneš všem těm červeným blbostem. Tak to je skem. Nás ta hra ochcala. Že v podstatě tím pádem jakoby můžeš, nemusíš ztrácet ani žádnýho toho týpka, že jo? Tak to nás ta hra ochcala. Budu první? Prosím, já chci být první. Uvidíme. Jsem první. Prostě jsi, jsem tam něco nechala, ale jsem první. Tak já nejsem žádný, já nejsem nic. Že by potenciál tomu, že bych vyhrál? No asi jo, seš první tam. To... Kecáš. Zvládla jsem to. Taky to poprvé a naposled? Jo, vyhrála jsem. Nedělám si srandu, teda jo, jsem šťastná, to je pravda. Tak, teďka napravíme to, že budeme skákat. Já tentokrát skákat nebudu, protože mi přijde, že díky tomu skákání jsem byl potom prostě poslední, a což jsem totálně jako nechápal. Jo tak, já jsem to párkrát využila, to skákání, a jako byla jsem tam. To je trošku divný, ne? Teďka jsem schodila svý dva kámoše kvůli tomu, že jsem netrefila trampolínu, no nevadí. Schodila dva kámoše? No dobře, tak svoje dvě postavy jsem zničila, teďka na ně kašlu, neberu teda všechny, jdu zase cíleně dopředu a skáču. Ztratil já zase dva, to je pěkně na prd. Prosím, jsem druhá. Já jsem třetí, jak je to možný? Jsem druhá, sice asi nebudu mít tolik skóre jako Venda, nebo prostě to, ale jsem, když se takhle jsme tady, když jste být na těch stupínkách, musíte být rychlí, pokud chcete hrát na body, který vlastně svým způsobem nehrajou moc roli, protože se vám to nikam nepřičítá, tak nemusíte být ani vlastně, ani když jo, protože první vám dá plus 500 ter, vždycky nemusíte ani sbírat ty postavy a být první. V podstatě jako jo, no. Čumte, já jsem nezbírala všechny, jsem sice tady druhá, ale v tabulce jsem až pátá asi. Maki, jdem na to, dělej, běž. Ty bogo, mě až teďka se to ukázalo. To je jako, že divný, můžu jít prostě. Ty bogo, ty jsi nějak, nevím, to jakoby nějak ten Roblox nezapíná se dřív než mě? Kéžby. Tak teďka jsem ztratila úplně jako kámoši, úplně z mý blbosti. No teda. Asi jsem teďka dalšího zabila, ale to nevadí. Obětoval se pro dobrou věc. Já tentokrát kašlu úplně totálně na to, kolik mám skóre, jo. Prostě sice to samozřejmě sbírám, když můžu, ale jinak na to úplně totálně kašlu. A jsem zvědavej, jestli to teda stihnu být první nebo ne. Ne, prosím, já tam budu dřív. Jsem tam, ooooo! Mám to. Dobře, jsem druhá. A nechápu, když jsem šla rovně, tak proč jsem ty poslední týpky tam nevzala? Takhle to Maki má být vždycky. To je dost nefér, nemyslíš? Ne. Já si myslím, že jo, že to je dost nefel, jak, nefel? Je to nefel, nefér. Ano, přesně, je to nefel, a tak seš druhá. Tak seš druhá, jak to, že jsem tady první? Nevím, to ještě z minula.
Na tom stupínku jsem první a dostala jsem plus 200 a ne plus 500. Ale určitě nějaký hráč je tady fakt hodně poctivý a sbírá všechny postavy a jde pomalu. Což jako myslím si, že taky nemusí být celý. Ty krásu, 1900. A proč já mám jenom 1300? Já nevím. Vám? To je dost nefér. Hodně nefér, hodně nefér. Tím pádem si dáme na závěr poslední hru a já se budu snažit sebrat úplně všechny a půjdu fakt pomalu. Zajímalo by mě teda, jaký to má cíl nebo potenciál, nebo chápeme se. Ty krásu, teď jsem dobře vyskočil do vejšky. Jo, já si to úplně totálně k magor jsem vyskočil, ty krásu. A budu se i pro ty týpky vracet. To fakt? Jo, asi jo, já nevím. Ty chceš mít tentokrát co nejvyšší skóre, viď? No tak samozřejmě bych ho chtěla. Ty vogo, ta týpka moje neumí skákat. Ne, to je vždycky, fakt... vždycky je prostě random zabije, když se tak vezme. A teďka vyskoč. Ježišmarja, co jsi to udělal za piruetu, prosím tě. Piruetu? Ona úplně udělala 360. Tak? Jo. Ale tak kdo bude první? Kdo bude první? Samozřejmě, že Venda. To vůbec jsem třetí, takže mám plus 100. Mám jich dost. Vypadá to, že mám skoro 1600. Já jsem krásně spokojený. Já věřím, že jsi spokojený. Tady hezky zjistíme teda, co se vyplatí. A vyplatí se... tak jako půl na půl bych řekla, ale jsem druhá podle bodů, takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, mě celkem jo, teda líbilo se mi, jak jsem vymýšlela ty strategie, kudy, nebo jak půjdeme, takže tak, já doufám, že příště najdeme nějakou podobnou hru, protože tyhle ty jsou fakt dobrý a my si uvidíme u dalšího videjka, i tady se Zoe, teda snad nebude už tolik chrápat. Takže se mějte krásně a čus. Čus.